Tak prosím. Tudy. Prosím. Tak. Tady ten menší pokoj, to je ložnice. A tady větší obývací pokoj s moderně zařízeným kuchyňským koutem a krásným výhledem na starou část Prahy. Prosím. Přímo naproti přes chodbu je prostorná koupelna. Prosím tě, podej mi ten šroubovák. Tamhle je někde. Počkej. Nebo ten červený, to je jedno. Jo. Díky, broučko. Není zač, lásko. Je, děkuju. Prosím. Tak není to nic zvláštního, ale snad ti to bude chutnat. Tak ať se nám tady žije krásně. Je to výborný. Měli bychom tady vymalovat, ještě před tím večírkem. Teď vůbec nic nestíhám. Chtěla by to nějakou světovou barvu. Tady je práce. Zítra se pokusím přijít co nejdřív a pomůžu ti s něčím. To bych byla ráda. No. Ještě housku? Ne, díky, já už půjdu. Včera si krásně umyl nádobí. Nádobí. No, když jsem vařil. Mám zajít na ten úřad já, nebo zajdeš ty? Radši tam zajdi ty. Já to nestíhám. My máme uzávěrku. Počkej. Pojď sem. A přijď, prosím tě, brzo. A mi tady není smutno. Tak já letím. Pa. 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 Lásko. A buď hodná. Mm.
tady asi zamknul. Promiň. Nemůžu najít klíče, nemáš moje? Na háčku. Tam nejsou, já je nemůžu najít. Mrzí. Nemohl by si pro mě prosím tě přijít, já jsem chtěla zajít na ten úřad. Ne, pa, lásko. Ahoj, miláčku. Jsem doma. Lásko,